Dneska jsem se šel podívat za fanouškama do kotle. Už jsem tady díl, takže ty pokřiky a hlášky znám. Byla to příjemná změna vidět hokej z jejich pohledu a trošku si zafandit, zatleskat. Tam je takový rachot, že člověk po tom zápase asi mu hodně duní v uších. Když fandí a podporují nás, tak je to radost, takže všichni si toho ceníme, když nám fandí.